No tohle si nic není normální. Tady, když uvidíš nějaký kopec, tak je to nějaké skladiště. A to nejsou paranoidní, protože jsme na rovině, že jo? Protože je sama rovina, tady nejsou žádné kopce. A když tam tohle si uvidíš nějaký podezřelý kopec, tak 100% je pod tím beton. Další důkaz toho, že stupačky, co vedly do podzemí, se válí po celém lese. Podám nic. Vzhledem k tomu, že tady nejsou žádné domy. A jsme na kopci. A byli tady ti vojáci. A vali si tady všechny ty stupačky. Já mám také ponětí, že to není jenom studna. Že to je zatopená část právě toho podzemního komplexu. No a tudy se tam dá dostat. Jako stejně jak tam tou naší šachtou, kterou jsem objevil. Tou zasypanou. Možná tam jsou dělostřelecké granáty, to bych to prostě. Hluboká může být si. Metrů po vodu. Kdyby budoval tady takovou studnu. To je německá. A teď se podíváme na zbytek zákupu. Podívej se na ten zákup, jak se krásně láme. Tohle mají děcka udělaný bunkr. To mají děcka tady udělaný bunkr, dívej na to. Jakou tam mají židlu. A muselo to dát všechno práci. A tam vede ten zákop právě. Posunu s tím Jarkem. Ostrý. To vyplová na povrch, vyryjou to divočáci. Je tady toho spousta. No, já jsem říkal, sotva jsem to dořekl. Když bude mít štěstí, tak nejde další, ale já jsem myslel střepinu a tohle je fakt dělostřelecký granát ostrý. Jiný typ než předtím. Vybuchnout by to nemělo. Pokud se tomu nepřiblíží nějaká vyšší teplota nebo nějakým velkým nárazem. Ale vzhledem k tomu, že už má očerbovanou špičku, jo, takže tam je vlastně ta ekrazitová náplň. To je vlastně trávina druhé světové války, co se používalo těchto dělostřeleckých granátů. Takže rozhodně tkajihla, všechno by to tam mělo být, kromě té špičky, která je na závit. Ta se zřejmě urazila během toho letu, jak vlastně si to vyhodili do povětří, jak všechny ty zbraně letěly tím lesem, tak různé ty stromy prostě si to povolamovalo a naštěstí nevybuchly. Jo, dopady takhle nebezpečné na zem. Vybuchu může dojít, že jo, když to někdo bude řezat pilkou, tak je po něm, to je jasné. Dobrý den, u telefonu Karel Svoboda z Břeclavi. A jsem v Břeclavi a našel jsem dělostřelecký granát z druhé světové války. Je to v Bořím lese. Břeclavští policajti už budou vidět. Ten granát dělostřelecký tam jenom jeden, jo, má tak půl metra na délku. Krásný celný prach. Tady jsou vlastně originál obě dvě strany. Takhle byly široké. Tenhle ten má jednu stranu originál. Tady ti uhořeli. Je to železniční násep, který vede celým lesem.
a ztrácí se někde na rovině, ale vyjíždí ho spod zemí. Prostě oni si to tak po sobě všechno zasypali, vyhodili do povětří všechno, zametli za sebou absolutně všechny stopy. No všechny ne, jako, jsou tady zbytky, samozřejmě následně vidět všechno. Jo, sklady tady jsou, jsou tam do některých i schody, ale jsou zasypané, zatopené. Nedaleko se nachází tady chemická továrna fosfa, takže je absolutně vyloučené nějaké větší odpolování, jo, protože tady to je v podzemí opravdu velká spousta. Je to zatopené, zasypané pískem, nikdo si tam nedostane. Tak uběhla hodinu a půl od té, co jsem zavolal policii. Už jsme mysleli, že nedojedou, nakonec ho zavolali zpátky, takže počkáme na ně. Zavolali pro technika, takže uvidíme, co se bude dít dál. Každopádně budeme chtít, aby se s tímto lesem něco dělalo, protože kousek od toho místa, kde jsme našli dělostřelecký granát z druhé světové války, nevybuchlý, ostrý, nebezpečný hodně, tak jsme našli dětský bunkr, kolem stromů prostě větve, prostě klasický bunkr, jako jsme si dělali my, když nám bylo 14, 13, 12, jako děti. Takže je to fakt nebezpečné, kdyby to ty děcka našli tam v tom jarku a měli takové podobné nápady, jako můj kamarád, který už dnes nežije, jo, Roman Mazánek, který umřel v nežitých 16 letech, kde rozdělával podobnou munici, tak by mohlo být velké neštěstí. Má to zatvalovač.